Loktarogar, tady Grondos a vítám vás u další epizody na hru Far Cry Primal. Takže jo, naposled jsme skončili s tím, že jsme měli, nebo že nás ta Sejla posílala za tím nějakým šamanem. Šaman Tensei, myslím, se jmenoval a rozhodně, co jsem, myslím, v minulý epizodě neukázal a říkal, že ukážu, tak bylo tady háčko, což je taková, řekněme, to je ta naše vesnice, nebo informace o té naší vesnici. Máme tady ty veškerý, řekněme, specialisty, takhle bych to asi nazval, který nás můžou naučit nějaké dovednosti. Rozhodně pak je tady ještě poslední ikonka a to je, kolik máme obyvatel. Za určitý počet obyvatel máme nějaký bonusy. Ty první 3 bonusy jsou celkem, bych řekl, o ničem. Ale ten poslední bonus, který je do nekonečna, nebo do těch 300 obyvatel, co je tady asi pravděpodobně strop, tak za každých 10 obyvatel 2% zkušeností, což si myslím, že je docela příjemný, pěkný a úctyhodný. Takže OK. Jinak máme 15 obyvatel, hrál jsem trochu za kamerou, jak jsem říkal, co jsem si vyrobil. Vyrobil jsem si, abych mohl nosit víc námnady, víc kusů masa a víc zvířecího tuku na zapalování svých nástrojů. Nadále jsem si zpřístupnil tady ten toulec, už můžu nosit 32 šípů, pak jich můžu moct nosit 48 po vylepšení, ale na to potřebujeme vzácný peří a na to musíme postoupit trochu v příběhu, což bych jsem chtěl v téhle epizodě. Jinak zbraně vylepšený nemám, nejsou surky ani, jak víte, potřebujeme i třeba Takarovu jeskyni úroveň 1. Takže OK, to by bylo tahle dovednosti. Trochu jsem v těch dovednostech postoupil, hodil jsem tam talenty, tak nějak dle potřeby, máme větší životy a podobně. Nebo že vidíme listy na radaru, no prostě takový ty pasivní blbosti. Tak. Jsme si tak nějak všechno zrekapitulovali krásně v ohníčku. Jsme docela blízko toho Tence, takže tam rovnou zaskočíme. A trochu jsem prozkoumával, takže ne moc, ale něco jsem prozkoumal, což je docela super. Takže OK, teďkon bychom mohli teda zajít za tím Tencem. Máme tu 200 kroků, takže vyrazíme na výpravu. Sice ne moc velkou a slyšíme medvěda, což není pozitivní. Ale jsou tady kozy, který se bojí až mě. To znamená, že tady medvěd v blízkosti úplně nebyl. Tamhle vidíme to Tence. A tohle to jsou včelí úly a pomocí nich se vyrábí žihadlové bomby, což je něco úplně úžasného. Tak. Musíme tady na kopeček za Tencem, to by měl být něco jako místní šamán. Úplně ve svým podstatě takový ten, co bude pomocí bylinek předvídat budoucnost, nebo co se má dělat ty šamanský, lékařský věci a takovýhle ty blbosti. Tak, tamhle vidíme 2 domorodce, ale my nebudeme zabíjet, vypadá zatím Tence, ale vypadá to tu pěkně, rozhodně jo. Tady je vak se zásobama, pozor, rozhodně si vezmeme zásoby, jinak tu nic nevidím na radaru. Tak, jdeme za Tencem, uvidíme, co má na srdci. Tensai. Mumandata. Kuaita Walshnar. Walshnar. Tinsai Hassan. Balsai Uyikala. Hart. Nassa. Tigli. Uguamda. Musalwa Padawaida. Uhaita. Tinsai. Nay. Nay. Jassa. Ujasarda. Hassan. Ashai Baja.
was wasnas pavi. Upavi takar. Upavi. Utisaius laudra quasa darga. Laudra quasa darga. Wow, OK. Tak co nás tu čeká? Wow, zlatý jeleni, super. Super, to jsi mi do toho pití, do toho tvýho blood dringu dal trochu něco navíc, ne? Řekl bych, že to bylo asi tak zelený listí. Já mu zlatý jeleni, super. Super. Ty vole, to je hodně světá, chce tohle. Tady koukám, že se bude hulit hodně kvalitní matroš. Hodně kvalitní. No, zlatá sova navrch. Super. Wow. Jo, tak se proletíme, why not? To je úplně běžný, jakože domorodci dřív měli takový ty super schopnosti, kdy prostě mohli lítat. Já si můžu ještě zalítat, jak chci. Super. Nice. Jako asi pravděpodobně chápu, že je to nějaká snová podoba, ale zase na druhou stranu je to docela hodně světý. Jo, dal nám vypít kvalitní matroš. Ale myslím, že po druhý už ho chtít nebudu. A zpátky ve své klasické formě. Plavem nahoru. Tak a tudy, OK. Ale další zlatý jelen. Tady máme zlatou sovičku, to je ta první, OK. Tak ji budeme následovat. Ale nějaký světlušky, modrý, pěkný. Tady dokonce srnka. Teď nevím, jak se to řekne nějak odborně, ale OK. Ale ty jeleni jsou fakt šílený, zlatý jeleni. Hej, super, tak teď jako už umí lítat úplně samovolně, jakože něco ve smyslu prostě se odrazí a hop. Tak, krásně v údolíčku, ale vypadá to pěkně, to se musí nechat. Ta scenérie tady v tom kanionu plně jako docela hodně pěkný. A skrz vodopád. To bylo trochu dolů. To bylo trochu skopečka. Hele, teď máme dokonce zlatý mamuty. Super, co nám to ještě ukážou zlatýho? To je pořádně světá animačka. Ale tornádo vytvořený z černých ptáků, super. Ne, to bylo teď trochu rasistický, OK, ale víte, jak to myslím. No prostě z černých ptáků je to tvořený, no tak... Bohužel je to tak. Hele, jezevec. Super. Zlatý jezevec. Nice. Cool. Hele, sova. Hele, to je důl. Dol. Super. Zlatý dol. Why not? Vlci zlatý. Dokonce zlatý vlci. Nice, můžeme si takhle prohlídnout, když jsou v klidovém stádiu, že před náma neutíkají nebo na nás neútočí. Super, super. Ale to vypadá na tu kočku nějakou. Tigra, myslím, na tigra, jasně. To vypadá na tigra. Zlatý tigr, taky, why no. Ale jaguáři, pěkný jaguáři. A máme tady dokonce jednou šavlozubou kočku. Pěkný, zlatá šavlozubá kočka. Škoda, že bychom ji nemohli mít jako peta takhle ve zlatý barvě. To by bylo docela cool.
pravděpodobně tohle budou všechny zvířata, co můžeme ochočit. Medvídek, jasně, why not, medvídek prostě super. A sova to asi bude svým způsobem, na tý to bude celý stát, to budeme asi už nějak mít pravděpodobně od začátku. Varana bandeta. Subnia. Na subnia. Tabaran sayu warbati kala. Guarbati. Shras. Uhai guarbati. Ubargo sayu tu sidaha. Usai di yudi yaugadaha. Guarbati, Varan habandata, Kubalsan guar habanda magata. Okay. Waida walquaswan. Haiwa si barguashayu, tu shidaha magata. Takže právě si ochočíme nějakýho bílýho vlka. Takýho vůdce smečky, OK. Někde by tu měl být fakt se zásobama, tady už ho vidím, mám ho. Díky, Tensei. Právě se z nás stala taková super bytost, můžeme ovládat zvířata, nice, to je docela dobrá super vlastnost. My jdeme ochočit první zvíře, jaký můžeme ochočit, no svým způsobem druhý, protože první je ta sova. Takže jdeme ochočit druhý zvíře, jaký můžeme ovládat, to je vlk. Což bude docela příjemný, protože vlk je hodně dobrý spojenec na průzkum. Tak. Tady nic není. Super. Tady máme našeho spojence. Nyní můžete stisknout Y, zavolat sovu, jasně. Jde na to. Může mít stejně jako já lovecký vidění. Můžu skrz ní ovládat zvíře pravděpodobně. OK, to vyšlo, to je v pohodě. Jenom netuším, sovu odvolám. Nějaký můj hlavní úkol, počkat. Mko a je tady ten hlavní úkol, super. On je docela blízko, takže tam hned skočíme. Budu předpokládat, že nepotkám. Potkám, jasně. To bych prostě nebyl já, kdybych je náhodou nepotkal. Pojď. Tenhle uteče, OK, to je v pohodě. A tamhle ten. Jasně, zásah do hlavy, 25 zkušeností a jdeme na to. OK. Tady někde byl ten druhý. Ne, nechci menu. Nechci menu, já chci tohle. Super. Aha, tady je vosí hnízdo. Jo. Nice. Nice. Tebe jsme taky sundali. Já před sebou mám určitě někde medvěda. Super, medvěd se stará o srnky, takže pryč. Hodně rychle pryč, tady si seberu další vosí hnízdo. Nice a pokračujeme. Tak. Někde před náma by měl ležet ten úkol. Už jsem si vzpomněl. To je strašný, člověk vytratí slova a myšlenky během vteřiny, když se soustředí na hru. Před náma už je ten úkol, to Tensei. Což je fajn.
můžete uhnout, když vás nechci lovit, nebo když vás chci lovit, tak prostě žádná není poblíž, všechny se rozutečou. A když je chci lovit, tak... A když je nechci lovit, tak se mi pletou pod nohy. Teď jsem se zamotal sám do vlastní řeči, super. Tak. Jasně najděte vůdce vlčí smečky a ochočte si jej, tak aby bojoval po vašem boku. To se dá zvládnout, to zvládne. Sova může označovat cíle, jestli pomocí talentu se dá vylepšovat. Potom, co postavíme šamanovu chateru. Tady už začíná vylepšování i vesnice. Tak. Tady nic, tak já dám V. Jednoduchý. Máme dřevěný šípy, jsme si sebrali OK. Ale... trochu problém, že já nevím jako tak nějak úplně kudy pokračovat. Sovu. Ne, to bylo špatně. Počkat. Já musím najít ty lovce toho vlka. Tamhle jsou 3, jsou označený, což je v pohodě. Takže my se můžeme takhle krásně zaletět podívat. Shiftem se dá sprintit s tou sovou, OK. Tak. A pravým odmyší zpomalíme, super. Jsou tady takhle 3, což se dá krásně tam naběhnout a vyřídit, je úplně nádhera. Asi bych sundal, ale první tyhle 2 mají look, ale tenhle je mlátící. Ten je mele, takže bych zkusil sundat toho jednoho uprostřed a pak můžeme sundat zbytek úplně nádherně. Hlavně, že máme plán teď, aby se ten plán taky povedl a uskutečnil tak, jak chceme. Tak, neví o nás. Tak, jsme tady na té správné pozici, abych třeba to nějak viděl. Jo, tohle je ta nejlepší pozice. Ne, vstávej. Stůj. Ne, on prostě se nezastaví. Počkat. Tak tohle bylo nádherný, jak jsme si ho krásně oběhli, super. Úplný hovátko. To, ale jsem se zapálil. Ne. Tak ať vám tu schoří věci aspoň. Já potřebuji stáhnout to vlkana. Ale já ho můžu prohledat. Tohle je to je maso. OK, tady můžu stáhnout to vlkana, ne. Já si zapnu vidění. Tohle se dá vylutovat, jasně. Tady vidíme nějaký stopy. Jo, tady, on byl za kamenem. To byl kamínek. OK, a my jdeme tady po stopách krvavej. Tak, šípy jsme si vzali, oštěp jsme si vzít nemohli, OK, a my pokračujeme. Tady krvavá stopa, tady taky. Vysoký. Los, OK, běž. Nice. Jak upozornění, opouštíte oblast mise. Dobře. Já budu muset pravděpodobně teda toho vlka prozkoumat. Jasně. Tak. A pokračujeme. Námnady, jasně, tady námnada, to je věc, která nám slouží k tomu, aby jsme přilákali nějaký, řekněme, nějakého predátora do nějaké oblasti. Znamená, dá se přilákat různí predátoři, co jsou blízko, tak se dají přilákat do
do té oblasti, který chceme. A nebo využít na to, co nás naučí za chvíli. Přesně k tomuhle. Vyrobíme si návnadu, to už jsme udělali, hodíme návnadu kolečkem od myši a když zvíře žere tu návnadu, tak se k němu pomalu přiblížíme. To asi trochu ne, já jsem hodil úlomek kapala. Tak, pomalu přiblížit. A ochočujem. Yes, a je ochočenej. Ochočili jsme si bílýho vlka, super. Takže máme novýho mazlíčka. Svému zvířeti můžete dát příkaz k útoku na cíl nebo k přesunu. Jasně, to už umíme. Pokud je vaše zvíře zraněné, dáme mu maso v pohodě. A pokud vaše zvíře zemře, oživte jej pomocí nabídky zvířat nebo si ve světě ochočte jiné. Jasně, jednoduchý. Vždycky je teda jednodušší je jakoby oživit, protože červený listy, těch je tady fakt hodně. No, já mám talent, takže ten talent využiju hnedka tady na to. Super. Máme zatím všechny talenty. Samozřejmě jinak se zatím můžeme ochočovat jenom dhůly, vzácné dhůly, vlky, bílé vlky a vzácné pruhované vlky. Co se týká jakýhokoliv ochočování dál, už jsou talenty na to, aby jsme si mohli ochočit levharty, jaguáry, lvy, šavlozubí tygry, hnědý medvědy a pak jeskynní medvědy a jezevce. Jezevci by měli být hodně silný a možná i potichý, ale jakoby každý to zvíře má nějakou svou pasivku, nebo nějakou věc, která vám připomáhá. Třeba, že když dám B a najedu teď tady na to, tak třeba vidíte, že si tady dole můžeme přečíst jakoby informace o tom zvířeti. Tak a tady si můžeme přečíst vrčení mě upozorní na okolní nepřátele a odhalí plus 105 metrů v terénu nabídce mapy, že vlastně prozkoumáváme daleko větší oblast na mapě. A odhalí další území na minimapě, takže nám zvětší vlastně radar. Tak. Jo, já jsem měl, jasně. Tohle jsem trochu teď vyfail z mé strany, já jsem měl jít tady na kopeček. Tak. Přesně, teď vidíte, že můžu už označovat označovat může zatím jenom sova, OK. Ale já můžu tady dát příkaz tomu vlkovi, vlk se běhne dolů, on to musí teda oběhnout. A zabije ho. Super. Tak. Zab ho, super. A když držíme Alt, tak si ho přivoláme zpátky. Super. Nádhera. Jasně, nabídka B, přivolat zvíře k dovednosti krotitele zvíře, umožní ochočinu. Jasně, všechno tohle už víme, teď jsme si to ukazovali před chvílí. Tak. Super, krotitel zvířat, dokončeno. Tak. Takže dokončili jsme jednu kapitolku, dáme Mko a vrátíme se si domů, protože tady je to všechno. OK? Takže vrátíme se do vesnice, kde už máme pár obyvatel. Údemové si všimnou, pokud jejich přátelé zemřou. OK, máme sbírat jejich mrtvoly. To beru. Tak. K vaší vesnici se přidal šaman Tensai. Jasně, chápu. Když obsadíte táborák nebo... což je vlastně tahle značka tábora, nebo nepřátelské stanoviště, což je ten stan, tak odemknete tím nový bod rychlého cestování. Rychlé cestování jste teď mohli vidět v akci, kliknul jsem na značku, vejít a bylo to. Rychlé cestování může také do své vesnice, to jsem teď udělal, za účelem rychlého cestování, jasně jak to použít, takže to umíme. Tak, to bylo tak nějak instinktivní, tak.
Já teď budu potřebovat se promluvit z tence. Tak. Hop. Srash, Baushaugas, Winjayisu Dijam, Ma Sanquai Dausa. Daiwa Damshi, Hakrapi Shayu Kwayaka. Tady je takový celý návod pro to, jak stavět tu vesnici. Jelikož to není nic náročného ani těžkého, tak pokud to chcete přečíst, si dejte teď pauzu. Já tohle přeskakuju, dělá se tohle kamene. Máme všechny surky, co potřebujeme, což je super, protože za kamerou jsem trochu farmil. Tak, je když trochu hůř se farmí rákosy. Takový radosti z malých chatrče. Mise pro šamana, ten se je odemčena, plus zkušenosti, jasně. A dá se postavit i druhá úroveň, však na tu nemáme populaci ani kůži vzácný lova a ani ten rákos, který se těžko schopí. Cože? Kámo, upadla ti asi váza. Sorry. A za chvíli ti unese proud vody. Jo, v téhle hře nejdou sbírat jakýkoliv předměty, takže ti ji nepřinesu zpátky, názdar. Hele, dřevěný most tu postavili, super, super, to se bude hodit přes tu řeku. Tak, nějaký budovy už tady jsou, budovy nebo vzhled té vesnice se mění jakoby s každýma obyvatelema, co to přibyde. Za určitý počet obyvatel se prostě mění vzhled vesnice. Tady si vezmu tohle máme plný už zásoby. OK, promluvíme si ze Sailou, tam nám ty taky musíme postavit chatrč. Guar ti chaskaman chlausarš, machi winja guamarš, a guapa ti pacharš. Aish kauha damshamas, ulashwai shwaida, winja cha ti chaya. Tak, když to postavíme, dostaneme mise pro sběračku Sailu, jasně, sběračské dovednosti, jasně, to je úplně nádhera, to nám vlastně odemkne talentový strom, plus recepty na jídla pro pachovou kamufláž, odolnost proti ohni a posílení rychlosti, plus každodenní příděly předmětu zdarma do skrýše s odměnami a 1500 zkušeností. Já to beru, postavíme to. To jsou samý pozitivní bonusy. Jo, odměny, co jsme dostali. A super, Saila má chatrč, takže jediný, co chybí, aby nás pozvala na večeři. To je poslední věc, která už v téhle hře fakt chybí. Už od začátku to bylo jasný. To už prostě... Jak začala ta hra, tak už to bylo jasný. Už při titulkách. Tak, my si musíme vzít nějakou misi. Rozhodně. To znamená, jeskyně jde vytunit nebo ne? Určitě jo. Jo, jde. Že hodíme si první úroveň jeskyně. Toho. No, Takara. Jinak nevím, jestli jste si to všimli, klidně si vraťte to video. Ten šaman mi v té jeskyni řekne pij Takar. No, když vlastně mám vypít tu krev a tam je problém to, jak mohl vědět moje jméno, když jsem ho tam vlastně ani jednou nezmínil v tom rozhovoru. Takže to mě trochu tíží. Dovednosti přežití, vylepšení luku, vylepšení palice, házecí žihadlová bomba, 15 zkušeností, jasně. Tohle je pecka, můžu něco z toho rovnou postavit? Žihadlovou bombu, jasně, jak jinak. Naštěstí všechno máme. Takže to postavíme. To je pravděpodobně, jako bych řekl, asi místo granátů. Jinak máme 3 dovednostní body. Nice. Co je tohle? Ochočte 5 zvířat. Zbývá 3.
Takže musíme ochočit další zvířata. Což je jasný, já si potřebuju hlavně ale asi zvednout životy, kolik potřebuji do tohohle, taky 2. Super, tímhle mi to začne ukazovat, takže já bych to viděl. Když se naučíme tohle, aby nám to ukazovalo ty suroviny na minimapě, plus si chci hodit větší životy. Každopádně, prostě větší životy potřebuje každý. Máme 4 kostičky, už přežijeme něco, tak. Nádhera. A tady jdeme za Sailou. Numas palhurwinja guasham. Ti dam shayaugar saila. Takar guasham. Guasham ha. Guarpati pachars. Tuwama parshai. Haika chawa su chawdam. No, aquí está. Mi jan has ha guasham. Chaja. Marwa udam waidam. Si shau sinachan. Si warjawa. Ti. Udam shayar guama dwayam. Tu sai. Arshi tachis laha. Malashata. Warbati. Takže jo, OK. Tohle byla docela dobrá cutscéna. Řekněme, že ta Saila výjimečně, musím říct opravdu výjimečně, v této cutscéně vypadal jak psychopat. Úplně takový démonický pohled, takový, fakt takový blázna skoro. Ale OK, dala nám novou paličku, to znamená, že když si otevřeme výrobu, tak máme paličku úrovně 2, to je nový vzhled a to se počítá. Tak, budeme potřebovat Takarovu jeskyni úroveň 1 máme, jižní javor, to není problém, jižní kamenný prach není problém, a jižní kámen, to už tuplem není problém, to se prostě nafarmí. OK. Tak, když dáme MK, tak máme tady 3 úkoly, 2, 3, to přiblížím. Máme tady takhle, hele, tady je nějaká ručka, super, jsou sběratelské předměty. Krásně nám to takhle vyzobrazí na mapě, když ji prozkoumáme, což je super, to se mi líbí. Tak tam skočíme a tady máme vaky, malé množství různých surovin a předmětů, jasně. Tady je, co to je Takarova jeskyně, vaše jeskyně, jasně, a takže budeme muset za Sailou a dojít si k ní pro nějaký úkol. Jenom, když už jsme v té, řekněme, Takarově jeskyni, v té naší, tak si můžeme ukázat, že tady je taková trofejní místnost, místnost, řekněme, našich statistik. Tady je postup, to znamená příběhový mise pravděpodobně. OK, tady v centru je stěna jeskyně, celkový postup. To je asi postup, kolik jsme to udělali celkově ve hře, takže dokončené. Lovy krotitele zvířat, to jsou vzácný zvířata, který můžeme ovládnout. A jedno, který se dá jenom ulovit, myslím. Potom Izilská pevnost, Udamská pevnost. Máme tu postup stavby vesnice. Odemčené zbraně. Prostě jsou tady statistiky jakový hrubý. Pak co je tady? Jo, jaký zvířata jsme zabili, jaký jsme si ochočili, takže takový nějaký statistiky toho, jestli jsme všechny zvířata vůbec třeba potkali v té hře. Znamená, máme jich 12 ze 42 a zatím jsme kromě bílého vlka všechno odkráglovali. Jasně, why not? A sova nejde zabít, OK. Tak, co je tady?
Jo, to jsou ty chatrče, jak máme vylepšený. Tady to je postup, ten jsme měli. Jo, já jsem vepředu. Aha. Takže a tady zatím jsou už jenom 2. Vzadu je významné lokace, jaký jsme našli. A tady zbraně, kolik jsme odemkli zbraní a vylepšili. OK, takový statistiky krásný. Co je tady ještě? Jo, to jsou sběratelské předměty a takový ty výzvy. OK. Tak to by bylo, to bychom měli takový základní info o naší jeskyni a pozor, pozor. Palice jsou rychlé zbraně, které mohou zasáhnout několik cílů jedním švihem. Kopí jsou pomalá a silná, útok je veden přímo před vás. Účinnější jsou, když je hodíte. To jsem říkal už minulou epizodu, myslím, nejsem si jistý. A podezření o podržením a puštěním, jasně. Provedete tvrdý útok. Tady něco tvrdýho. A omračte nepřátele a způsobte jim... Já si fakt zamotávám jazyk, šíleně. Vysoké škody. Způsobte jim vysoké škody. Hořící zbraně budete držet před sebou. Jasně. Pohoda. Tak. Wenja wantar hupacha udam shanti hasa. Wamash ha waikarsh. Ma winja chimashta. Mai marchasar, winjamara, ulaigua, shuta marita. Usai salwa kwan. Palhuda. Palhu hasmas. Nu takar massi hayauda. Takže první obrana vesnice, OK, je to tu. S čím si můžeme být zatraceně jistý, je to, že naše zvíře, pojď kámo, pojď. Nice, úder do hlavy. Tohle beru. Můžeme si zatraceně být jistý tím, že tohle určitě není poslední obrana, ani první, nebo první jo, ale ne poslední naší vesnice. A já nevím, mám obě kopí, nemám, protože se určitě to jedno zlomilo, ne, nezlomilo, sebral jsem ho. Stop, nice, do hlavy, super. Tak tohle bylo krutý, to bylo krutý. Kopí do hlavy a ještě... A můžeme si vyrobit nový, jasně, ale zvířecí kůže nám došla. No co pak, co pak. Zvířecí kůže, to je špatně. To je velice špatně. Oni napadli druhou stranu vesnice, protože tam je průchod jeskyní. Šmejdi. Kde seš? Jsem trefil toho psa? Ne. Netrefil, doufám. Tady kopí, hele, já mám kopí, já mám 2 kopí, úplně zdarma. Kam lezeš? Počkat, tady jde zezadu. Pojď, je tvůj kam. Je jenom tvůj. Ale jsi docela zraněnej, vrať se, kámo. Vylez tam odsaď. No, nakrm se, kámo. Tak, plný život, super. Teď jsem myslel, že náš pejsek umře. Mohli bychom ho pojmenovat... Nevím, jak mu jméno, to by bylo fajn. Bílej vlk.
Řekněme třeba bílý tesák. Hey, why not? To zní docela cool. Zkuste napsat do komentářů, jestli vám vyhovuje jméno bílý tesák. Pane bože. Ty se šťouráš. Pane bože, to je medicína. On se nějakým nás obroušeným kamenem šťourá v ráně se šípem. Pane bože. OK, náš úkol je obsadit nepřátelský tábor. Který je, nevím kde, tady. Tady je nepřátelský tábor nějaký. OK, takže jdem ho obsadit. To bude asi poslední věc, kterou uděláme tady v Let's Play pravděpodobně, ale jdem ho obsadit. Nemůžeme nějak rychle cestovat trochu blíž? Nemůžem. OK. Tak. Ale vidíme na radaru už konečně nějaký ty dřeva, listy a takový, což je docela fajn. Vidíme i hodně rákosí, což je zrovna látka, která nám chyběla. Ale teď kašleme na sbírání a utíkáme vyřídit osadu. Oh. Teď bych potřeboval vědět, kde jsou ty... Že mě viděli. Já nevidím je. Ale jinak mimochodem, co chci ukázat, tak je tohle. To je had. To by bylo docela nepříjemný. Jasně. Ty vole, kámo. Pět zkušeností, nice. Co všechno jsem do toho hada vystřelil. Ale je tady tahle červený had a když mě kousne, tak je to docela... Pardon. Tak je to docela nepříjemná situace a člověk se docela i kolikrát lekne. Ale naštěstí jsem toho hada zaregistroval zavčasu. A já utíkám zničit ten tábor. Protože svoje díly by jsem chtěl držet na dílce tak 45 minut. Všechny epizody. Když to bude delší, kratší, jasně, nedá se s tím nic dělat moc, ale průměrně by jsem chtěl mít těch 45 minut, je tak akorát na nahrávání. A já jsem teď trochu propadl dolů, ale OK, v pohodě, zase pokračujeme. Tak. My jsme běželi někdy kolem toho ohniště, určitě, jasně, ohniště jsme tady, ne tady. Ohniště je tady a my myslíme sem. OK, s tím se nějak nebudeme zaobírat, teďko my pokračujeme. Tak. Jinak přesně tohle, proč jsem koukal na to ohniště, je to, že když tam přijdeme, vyzabijíme vlastně ty udamy, nebo izily, záleží, kdo ten tábor bude vlastnit, a zapálíme tam ten táborák, tak tím si to jakoby označíme nebo konfirmujeme pro sebe. Znamená, že to bude vlastně naše. Hele, vzácnej dhou. Já bych ho docela bral, to je vzácný dhou. Tak počkej. Pojď, chyť se na tu návnadu. Yes. Chytil se na návnadu. Teď ho ochočíme. Vzácnej dhol, pojď. Hej, yes. Máme v nabídce vzácného dhoula. Podíváme se hned na pasivku. Po zabití stáhne mršinu a získá pro vás suroviny. Budete-li nečinně stát, dojde k odhalení a poskytnutí okolních surovin. Má odolnost vůči ohni. Já si myslím, že asi si necháme zatím toho bílého vlka. To je o dost lepší, ale máme jeden dovednostní bod. Což znamená, že bychom mohli dát si tohle. Bychom mohli ovládnout levhardy, jaguáry, vzácné černé jaguáry, jeskyní lvy a vzácné černé lvy. Já si myslím, že to bude docela fajn.
Hodíme si talent sem. To je taky jeden tady, ne, tady už těch 2, tady 3 dokonce. OK, ale jeden talent tam máme, takže když dáme Bčko, tak už můžeme druhý řádek. A když si všimneme, tak třeba tady vzácný černý jaguár má pasivku. On má vlastně jenom navíc, co kouká odolnost vůči ohni, ale jinak jaguár má útočí na nic netušící cíle, aniž by došlo k upozornění nepřátel v blízkosti. To právě je třeba nevýhoda toho vlka, že on když v plížení zabije někoho, tak si toho vždycky všichni všimnou. Což je taková trochu, řekněme, nevýhoda, ale zase na druhou stranu ten lev nám propůjčuje schopnost, že odkryjeme daleko víc mapy, což je, bych řekl, fajn. Tak. Proč vlk nejde za mnou? Tak. Za chvíli budeme v tom táboře. Super. Tábor je někde nahoře, co koukám. Jasně, házejte kameny pomocí T, abyste odlákali pozornost a nadělali hluk. Skrčte se pomocí C, v případě odhalení se skryjte ve vegetaci, abyste nepřátelům zmizeli. Jasně, takže když nás odhalí, furt se dá zpátky skrýt. Tak jo, jdem na to. Nesmíme zapomínat na naší sovu a taktický vidění. Tak. Tohle máme pravděpodobně zničit, to je náš cíl. Tak. Tohle je taky náš cíl. Super. Nice, tady já už víc nepřátel nevidím, jako tohle vypadá na úspěch. Tak, tady jsme si všechny objevili. Takže odvoláme sovu. Tak. Téčkem říkali, mám kámen v ruce. Počkat, ty tam zůstaň, jasně. Počkat. Zásah do hlavy, yes. Tak. Jdeme na zbytek, když už jsme sundali orlí pohled těch banditů, nebo těch domorodců. Banditů, ty banditi tady asi těžko byli. Ale ok, když těch domorodců, tak musíme teď sundat zbytek. Zbývají 3 podle toho, co nám ukázala sova. Takže na to musíme spoléhat, jinak vlk se umí taky plížit. Teď vidíte, že má nad sebou takovou ikonku hlava vlka. A teď když si stoupnu, tak to budou takový pacičky, což znamená taková rychlá chůze, normální chůze. A tohle je zase plížení. Ten vlk teda se nějak extra nemění v tom plížení, ale když třeba máte sebou toho jaguára, tak ten fakt se plíží, že extrémně. Tak. Ten už je tvůj, kámo. Nice, to bylo skoro odhalení. Ale zvládli jsme to bez odhalení. Protože... Jasně, označkuj si svoji koři, já ti ji neberu, já ho jenom prohledám. Kámo, v pohodě, to je to tvoje. Prohledáme jim chatrče. Tady nic není, ok, vezmeme si šíp, díky kámo. Máme jenom 30 šípů, někde jsem nějaký ztratil. Tak si je dovyrobíme ty dva, ok. Tak, ty tady krásně
líbáš táboráček, což je super. A my si zapálíme šíp. A hop. Doufám, že ten oheň to zničí. No, úplně asi tak to není v plánu, OK. Tak musíme ručně. Počkat. Ne, musíme ručně. Je to dole. Takový pobouchání stačilo. To nestaví moc pevný konstrukce, když do toho jako přijdu a párkrát bouchnu a ono to spadne. Mám tady ještě 3, OK. Oh, likvidace, nice. Likvidace. Yes. Nečekaně. Nečekaně jsem ho sundal. Tak. Já jsem říkal, že si dojdeme pro tu ruku, což jsme neudělali. A je to dole. Zničili jsme to. Tady vidím 2 oštěpy, takže bych se nebál použít. Oh, nice. Ten byl krásný. Krásně jsme ho trefili. Co je tady? Ne, nehoř, kámo. Tady někde běhá, jasně, už ho vidím. A je dole. Nice, to bylo hezký. Potřebuji tady ty oštěpy si sebrat. A jdeme zničit to poslední. To poslední je tady. Jo, povedlo se. Zničili jsme všechny. To znamená, tábor je kompletně... Co to? Novýho vlka nebudeš střílet. Kámo. Najese. Prostřed bitvy prostě najese. Ale teď bych potřeboval vědět, kde jsou ty nepřátelé. Yes, útoku domů dokončeno. Takže dneska jsme zvládli, nebo v této epizodě jsme zvládli 2 příběhové úkoly, což je docela super. Udam guanta? Udam Mari. Ul Atiguaifa. Apa. Laiwa Maya. Shaja. Alhu Winja Marirs. Shaja. Halhu Udam Mari. Winja Baltasha. Guaifamas. Shaus Uls Dawson. Sana Quaida Shanshi Parishai. Salwa Winja Marwa. Machi. Sami Kartici Napa. Winjayi. Winjai. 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 Winjayi. Guarpati. Winja Samsam Sashta. Takže jo, sami jste si ho teď přečetli, boj za Oros začíná. Takže OK, s tiskem M otevřete jasně. Zmizelí Venžue s unikátními dovednostmi byly naposledy spatřeny v označených oblastech. Prohledejte Oros a přiveďte tyto dovedné Venži zpět do své nové vesnice. Když dám inventář, tak vlastně tím myslej tyhle ty 3.
Což dáme, když dáme mapu. Oddálíme to mírně. Já jsem nechtěl, aby zmizely ty zvířata takhle. Tak tady je lovkyně Jaina. Pak je tady řemeslník Voga. A nakonec válečník Karuš. Nebo Karos. Úplně nevím. Tady bych asi měl říct jenom klasický Karos. Tak tyhle tři musíme vlastně dostat zpátky do vesnice. Oni nám odemknou tyhle tři stromové talenty a budeme vlastně díky tomu mít nový ability, nový vylepšení a podobně. Já upřímně bych příště, protože to bude asi nejvhodnější, začal s tímhle Magorem. A potom bych se jako druhý bych vzal tu lovkyni. A až uděláme tu lovkyni, tak bych se vrhnul na toho posledního. Takhle bych to viděl. Tak. My jsme ve vesnici vlastně už, takže nemusím nic dělat. Stavět přístřežky druhé úrovně nemůžem, takže já to savuju. A pro dnešní epizodu to bude teda všechno. Epizoda už má teda 56 minut něco přes. OK. Takže jo. Jestli se vám tenhle díl líbil, určitě dejte like. Určitě dejte pozitivní komentář. Jestli chcete vidět další moje videa, tak dejte odběr. Já se tímto s vámi loučím a těším na další videa a další epizody Lokta Rogar.